Dobrý den, milí diváci. Hrají čertů, mikulášů a andělů a jejich zapeklité úkoly. To jsou tradiční čertoviny, které probíhají tady na komíně. Tady je dětí jako smetí. Jdeme za nima, jdeme se podívat, kolik jich tu je. Oh, takové kupy dětí. Dobrý den. Na co se malí návštěvníci mohou těšit? Tak mohou se těšit na soutěže a zábavu v podobě tančení a reje malých čertíků a čertic. A zároveň se mohou těšit taky na to, že si od nás tradičně už odnesou nějaký výrobek, který se právě vztahuje k tomu tématu čertoviny. Kde vznikl nápad na tuto akci a kdo vám pomáhá s její organizací? Tak nápad vznikl asi před 10 lety, jedná se tedy o tradiční akci Střediska volného času Duris. Pomáhá nám určitě sponzor, což je Probio, které nám jakoby dodává sladkosti, které pak rozděluje Mikuláš mezi ty hodné čertíky a čertice. Kdo bude celým odpolednem provázet? Tak budou nás provázet herci z divadla Šumperk, za což určitě moc děkujeme, protože to bude velice povedená akce. Program byl bohatý, bylo toho spoustu, tak třeba například diskotéka, například tvořivé dílničky čtyři měly úkoly děti plnit. A pak tam byly ještě kontrolní otázky. To je strašně důležité, protože děti museli vlastně i říct, co všechno třeba čert musí umět, co musí znát, aby byl pořádným čertem. Co všechno musí mít ten správný čert? Rohy, pytel, řetěz. Pytel, vidle, rohy. Jaké úkoly si dnes musela plnit? Vyrábění, zpívání, obehrát čerta a skákání v pytli. A co tě bavilo nejvíc? Vyrábění. A proč? Protože se tam stříhalo a to já mám ráda. Musela jsem říkat básničku, pak jsem hrála o ně hry takový, skákala v pytli, sásky. A co tě bavilo nejvíc? Asi básnička. A jakou jsi řekla? O smutným čmelákovi. Možná jak jsme dělali kotouly a hvězdy. A udělala jsi kotoul nebo hvězdu nebo všechno zaraz? Všechno zaraz. A myslíš, že tě dnes odnese nějaký čert? Ne. Jak to, že ne? Byla jsi celý rok hodná? Možná. Tam se čert ptal, jaké dobré skutky jste udělali v letošním roce. Jaký jsi udělala ty dobrý skutek? Pomáhala jsem babičce s palačinkama. A jaký byly palačinky? Dobrý. Ty seš moc pěkně namaskovaná. Kdo ti pomáhal s maskou, nebo to jsi vyráběla sama? Sama. Sama? Jak dlouho ti to trvalo? Asi 5 minut. Jo. A jsou tady dnes nějaké zlobivé děti, které si vezmeš sebou do pekla? Jo. Zlobí rodiče, nepomáhají doma a... A myslíš, že tebe by, kdyby jsi byla člověk, že by nějaký čert mohl odnést? Ne. Určitě. Jo, a za co? Co by si dělala? Zlobím a tak. A co ty? No, já si myslím, že bych taky šla do pekla. Jak to? Protože hodně zlobím. Velký čert se vás ptal, jaké dobré skutky jste udělali přes hodně, tak určitě tam byl alespoň jeden, který to byl. Jo. Učím se třeba sama, pomáhám rodičům a tak. A co ty? Taky nějak podobně. Pro děti jste připravili, jak už říkal Matěj, 4 tvořivá stanoviště. Jaká to byla? Tak první bylo Obehraj čerta, což je taková hra s kartami. Potom tam byla další dílnička, to bylo, aby řekli děti básničky našim čertíkům. Další byla Ďábelská šikovnost, tam vytvářeli maňásky. A čtvrtá byla Čertovské koledování. Jaká je odměna pro děti, které všechny úkoly splní? Můžou si udělat své vlastní lízátko, které jsme teď viděli a vypadá fakt moc dobře. A potom mají ještě nějaké určitě sladkosti nachystané. No a hlavně odměna je ta, že nepůjdou do pekla. Ale půjdou za Mikulášem. A Mikuláš je zde kde? Mikuláš je zatím utajněn, zatím je tady schován v útrobách tady do Risky, ale brzo se ukáže. Brzo se ukáže, nechte se překvapit. Tak, splnil jsi u čertu všechny zadané úkoly. No, jo. Tak za odměnu si tady můžu našeho andílka vybrat nějakou dobrotu. Ty jsi teď přišel z nebe, jaké to tam je? Jsou tam jenom sami mraky a
Sude je dobro. A byl tam Mikuláš s andělem? Ano, a nám seděli krásný bonbon sladkosti. Holky, vy už jste byli v nebi, jaké to tam je a kdo všechno v nebi je? Mikuláš a andělíček. Je to tam dobrý. A museli jste tam plnit nějaké úkoly? Nemuseli. A co jste dostali od Mikuláše s andělem? Perníček, nebo lízatko, nebo tak něco dobrýho. Závěrem bych chtěla moc poděkovat vlastně kolegům ze Střediska volného času, kteří se tady té akci věnovali a věnují, a samozřejmě našemu zřizovateli, což je město Šumperk.